Dobrý den, vítám vás u dalšího videa. Tohle je další vzpomínkový video na 80. roky. Tentokrát se bude věnovat obchodům, penězům a cenám. Jsou to moje subjektivní pocity, byl jsem dítě, možná to je trošku zkreslený, ale možná kvůli tomu máte podobné vzpomínky jako já. Když se podíváme na tuto tabulku, ta je pro vás možná z celého videa nejzásadnější, tak tohleto je statistická ročenka Československé socialistické republiky z roku 88. A je tam průřez věcí, nebo vůbec potravin, zboží, kolik stály během roku 75 až 87. Řada věcí může být pro někoho překvapivá a já samozřejmě bych chtěl zmínit, tak jako u řady těch videí, v roce 88 byl průměrný plat 3170 korun hrubýho. Kolik je to čistýho, nevím, to už jako nedozvím, ale i kdyby se tehdy bralo průměrně 3000, tak se podívejte na tady tyhle ty ceny a zkuste to nějak jakoby přebrat do dnešní doby. Pokud dneska berete třeba 40 tisíc, tak si to vynásobte 13 a zvažte, jestli volej, který tady stojí 25 korun, vynásobíte 13, jestli pořád jako je dneska drahý. A to samozřejmě platí i pro spoustu vajec. Jestliže vejce stálo korunu 20 a dneska by podle tohohle převodu mělo stát třeba 15 korun, no tak to naštěstí nestojí. Takže jo, ať už jsem se zmiňoval ve videu o potravinách nebo i v jiných videích, že ty ceny jsou dneska dobrý, tak zkrátka dobrý jsou. No, zastavte si to, klidně si to tady projděte, jsou to fakt jako zajímavé věci. Jistě, televize, počítač a tak dále zlevněly, ale to platí pro celý svět, to není nic, co se týče socialismu nebo tak. Tak, ještě nějaký zbytek cen, jsou tady i plyn, elektrika, nájemné, jízdné, telefon a tak dále. Pamatujete si, že tehdy stál hovor korunu neomezené místní. Já se tam tehdy ptal, jestli někdo si nepamatuje, kolik stálo meziměsto, protože jsem to nedohledal. Televizní poplatek, rozhlasový poplatek, stříhání vlasů a tak dál, hotel, divadlo. Jasně, benzín tady třeba za 9 korun, jako speciál 8 korun, to sedí, to si pamatuju stejně tak já v 80. letech. Babeta 4400, fotoaparát, noviny. Noviny na měsíc 12 korun, jasně, Rudý právo stalo 50 na litru, takže to asi sedí. Tak, ještě nějaké další ceny. No, tohle video je spíš hlavně o těch cenách, protože to je přesně o tom, že se to chcete zastavit a podívat a zaspomínat. Jo, hovězí stálo tehdy jako v restauraci hovězí maso zadní, hovězí guláš. Gulášek 6,20, tak gulášek stál 6,20. Jasně, to je jedna z těch věcí, které byly asi levnější, protože když si to přeneseme na dnešní peníze, tak ten guláš asi za 100 úplně nekoupíme. Koupíme spíš za 150, za 160, někde dráž samozřejmě a tak dál. Ouskový knedlík koruna 30, kompot švestkový koruna 50, zelí koruna 30, nanukový dort třetina 3,90 a tak dál. Míchaná vejce na másle. Dobře, začínám mít hlad, pojďme se podívat dál. Tu zde máš za 50 korun, ale mazec. Za 50 korun půl litra rumu, když si to vynásobíte 15, no tak to ne. Tak, tady jsou ještě platy v roce 89, tady jsou samozřejmě o něco vyšší, ten průměrný plat v roce 88 byl nižší, ale když se podíváte, kde kdo co dělal, tak máte asi nějakou představu. Přesně vím, že můj táta byl, úředník, v 89. byl normálně na městské radnici, tak musel mít ten plat něco přes 3000. Máma byla učitelka, takže asi možná měla o něco míň. Tady jsou učitelé předškolní výchovy, beru jako školku, ale učitelé třeba normální tady v tomhle přehledu nejsou. Nicméně i učitel ve školce má dneska nižší plat než učitel normální, takže je to možný. Tak, když tak se to zastavte a podívejte se, já půjdu dál. Tak, další ceny, co tady máme, tak to si taky pamatujete, rohlík 30 halířů, ty autovejce fakt drahý, mlíko 2 koruny klasika, pivo 2,50, chleba 4 koruny 40 kilo je možný, to si taky pamatuju. Jabka 6 korun, no hele, když si vezmete, že jsem kupoval před týdnem za 15 korun kilo, tak je to rozdíl. Pivo 6 korun, jako prázdroj neříkám, ale Pepsi Cola ad, Pepsi Cola 25 litrů, 25 korun 1,5 litru, tak to máme podobnou cenu i dneska. Párky bychom možná našidili podobně, kuře není o tolik dražší, ale tak zase nebudu opakovat, že tehdy byly ceny zkrátka dražší.
Jako pračka 3100. Dneska koupíte nejlevnější pračku třeba za 4,5 tisíce, za 5 tisíc. Kvalitou samozřejmě úplně někde jinde. A z jednou platu dneska koupíte pračku, ledničku, televizi, vojetý auto. Chcete mi říct, a vojetý auto úplně možná ne, ale pračku, televizi, sporák, mikrovlnku, fakt jste schopni koupit z jednou platu dneska. No, jak si vzpomínám na obchody. No, v obchodu bylo ve městě řada. Tím, jak to bylo vlastně státně řízení, tak bylo jasný, kde který obchod bude a kde co bude vlastně prodávat. Takže nějaká konkurence nebyla, nebyl důvod, všechno to bylo státní. Když byly někde potraviny a na druhé straně města byly jiný, no tak zkrátka ten zisk mělo stejně stát, takže to nebylo o tom, že by si konkurovali. Proto samozřejmě i ty ceny byly celostátně dané a byly stejné. Takže ty ceny, co jsme tady viděli, díky tomu, že nebylo v podstatě žádný soukromý podnikání nebo prodávání, tak ty ceny byly všude stejné. Takže pěkně bylo, že když jste šli koupit mlíko tady anebo v Bratislavě, tak stálo zkrátka úplně stejně. Tady jsou nějaké ceny v hospodách, tak ty se samozřejmě lišit mohly, protože ta hospoda měla zase třeba jiné náklady nebo jiný porce, ale určitě existovala nějaká norma, že se to nemohlo se lišit nějak výrazně. Kofola 210, třetinka kofola za korunu. To je pěkný, to si přesně jako můžu pamatovat. Ne, to není kofola, pardon, nějaká oranžáda, ale jo, to si, ale ta kofola musela stát podobně. Když jsem byl někde na nějakém školním výletě, tak ta kofola nemohla stát, já nevím, jestli stála třeba 2 koruny někde, jako. Tak, vína. No, to je celkem hloupý, že se mi chce říct, že tady koupíte šumivé víno za 42 korun. A přitom si řeknete, když pojedete do nějakého penimarketu, tak to koupíte taky za 42 korun, jako za 39, ale jako zajímavé, no. Ten rum jsme si ukazovali, že je předražený, ty nápoje za korunu 50, zase když to vynásobíte dnešní inflací, tak je to samozřejmě taky drahý, i když si řeknete, ono to stále jenom korunu 50, no jo, nemůže, za 15 korun už by to bylo už třeba jako podobný těm dnešním cenám. Tak, pamatuju si, že byly že v obchody elektro, byly v obchody textil, byly v obchody jako v řeznictví, nebo jako maso, teď už nevím, jak se to jmenovalo, no to by se dalo dohledat, kde zkrátka taky jsem byl několikrát se podívat, asi jsem tam nic moc jako nekupoval, mě to spíš zajímalo třeba tu atmosféru, ty obchody, jak to vypadá, byl tam třeba velký obchod na textil u nás a byly všechny ty možné štůčky s těma látkama, kde si lidi třeba něco kupovali, mělo takovou tu atypickou vůni zase toho obchodu. Papírnictví jsem měl strašně rád, samozřejmě hračkárnu jsem měl rád, nad hračkárnou byl sport, tak to si ještě pamatuju, že tam byl ještě sport, že tam byly všechny možné věci. Tam jsem si kupoval tenisové míčky, protože stály 4 koruny a zase, když to vezmeme dneska na tu cenu, tak za 60 korun tenisový míček asi není úplně levná věc. Ale tady byly na konci 80. let pěkně svítící zelený, tak ty jsem si kupoval. Stejně tak, když jsme se bavili v tom videu o hračkách, tak samozřejmě ceny těch hraček zase na připočtení na dnešek, tak jestli model autíčka stál jako 40 korun a nebo vůbec i modely těch letadel slepovací, tak taky s přehledem na, jako s přenesem na dnešní ceny to jako všechno bylo drahý. A pojďme se podívat, jak, čím jsme platili tehdy. Tak samozřejmě já jako dítě, tak jsem si asi úplně nešáhl na stovku. To bylo jako zřídka, že se mě dostala do ruky stovka. Jako dítě se mě dostalo maximálně těch 50 korun, ale těch 10, 20, jako třeba jo. Já si pamatuju, že v druhé polovině 80. let mě dával táta kapesní 20 korun měsíčně. Teď mi to přijde jako no, málo hodně. Když to zase převedete, tak to jsou třeba 2, 3 stovky, tak to už zase jako, tak málo jako není. Ale zase, jsem že za 20 korun jste si toho jako zase úplně tak moc jako nekoupili, tak za 20 korun jste si koupili 20 danuků, no, spoustu rohlíků, dobře, ale asi jo, bylo to tak přiměřený tomu všemu. Každopádně bylo to o tom, že jste šli do obchodu, měli jste korunu, za korunu jste si byli schopni koupit 2 rohlíky, nebo rohlík a lízátko, a nebo jako přesně jsem jako v tom dětství věděl, co tam je nejlevnější, a to si tam teda jako za tu korunu můžu koupit. Takže pití stojí třeba, nevím, korunu 50, tak je
korunu 50 takový člověk jako má, no. No a potom má spousta dražších věcí, které nekoupil, no. Stejně když jsem viděl, že ty 5 halířů si koupím lenocha v papíráku, nebo že nějaký levný sešit koupit za 20, za 20 halířů si koupili sešit, jako měl sice málo stran, ale za 20 korun, za 20 halířů tu jednu minci jste koupili sešit. No a pak se byly takové ty částky, jako že za korunu 50 koupíte lepší vykačku, za 2,50 koupíte bio, což už jako vůbec nebylo málo peněz. Jako no. Takže bankovky 80. let, tady přehledně daný, mrzí mě, že je mám tady někde schovaný do teďka, ale teď zrovna vám já se neukážu, protože jsou vlastně někde schovaný. Jako no. Tak. Od poloviny 80. let docházelo k plánované výměně bankovek za nový, za řekněme hezčí nebo víc ochranný. To, co tady vlastně vidíte, tak jste zažili, protože pokud koukáte, tak jste to museli zažít. 10 korun, 20 korun, 50 korun. Pak v 88. nebo v 89. nebo v 89. vyšla ta 100 korun s Gottwaldem, která už vyšla v době, kdy už to bylo jasný, že už je to všechno jiný. Takže se pak přestala vyrábět a pro někoho to dneska může být celkem zajímavá a atraktivní věc, jako mít stovku s Gottwaldem, která v oběhu byla jenom pár měsíců a pak se stáhla. Stejně tak pro někoho může být zajímavý pětistovka, která do oběhu se už nestihla jít, měla jít do oběhu až v 90. roce, ale protože samozřejmě už byla všechno jinak, už nebyla Československá socialistická republika, tak už jako do oběhu nešla. Každopádně, co tady jako vidíte, tak je ta série bankovek, která měla být ucelená a měla teda potom fungovat další, řekněme, 20 let, ale to už se pak tehdy nestalo. Takže pro někoho z vás to může být první pohled na pětistovku, která měla nahradit tu starou pětistovku, tu starou, tak už do oběhu potom nešla. No. A dneska samozřejmě už v oběhu nemáme z toho vůbec nic. Abych to video natáhl a nebylo úplně krátký, tak jsem do tohohle videa chtěl dát ještě Tuzexy. Tuzexy byly v obchody s exportovaným zbožím, který se jakoby vyváželo do zahraničí, anebo s nějakým zbožím, který se naopak dováželo semka, ale nebylo běžně v obchodech. Nechci teď jako komplikovat to, jak to fungovalo. Samozřejmě funkce byla taková, že vy jste si tohleto oficiálně nemohli nikdy koupit, tyhle ty poklady jste mohli dostávat, když jste třeba pracovali v zahraničí, pak jakoby náhradu nějakých peněz. Mohli jste si je koupit nelegálně někde na ulici a pak podotýkám tak jako nelegálně, takže ty překupníci, ty vexláci, kteří je prodávali, to by koupili jako nelegálně. Obecně se bere, že jeden bond stál 5 korun, ale tak jak se dočtete, že se dal koupit někde třeba za 3,50, někde třeba za 7, záleží, kde jste byli, v jakém městě, kolik jste to kupovali, od koho jste to kupovali. Nicméně já jsem žil celý dětství v tom, že jeden bond stojí 5 korun a jako dítě jsem vůbec jako neřešil, kde se to bere, proč se to děje. Viděl jsem pocit, že jsou nějaké obchody, které jsou Tuzex, jmenují, a v tom Tuzexu zaplatí něčím jiným. A jako dítě jsem vůbec jako neřešil, kde se ty peníze berou a proč se berou a proč je to jiný a tak dále. Jako dítě jsem navštěvoval tenhle ten Tuzex v Jihlavě. Pro mě to byl jako nejbližší Tuzex, takže tady byl v Tuzex v Jihlavě. Tady byly textil, tady byly hračky a v patře byla elektronika a potraviny. Schválně jsem si dohledal, co si jako pamatuju, tak pamatuju si tohleto Lego, to bylo moje první Lego, který jsem v životě měl, bylo to přesně tady tato jakoby krabička a s tímhle tím jednoduchým modelem, kterou mě tam táta koupil. Asi byl u toho, protože pamatuju, že tam toho měli kopec těch různých stavebnic, samozřejmě větších. Měli tam ty katalogy toho Lego, který jsem si tam mohl vzít a který jsem si pak jako listoval po cestě v autě zpátky a měl jsem prostě z toho takový ten pocit, jak je to všechno perfektní a kolik všeho to existuje. A vesmír a město a středověk a jako dítě mě vlastně stačilo asi ten leták úplně jak štěstí. V patře potom, jak měli ty potraviny, tak tam se občas koupili nějaký čokolády, které se u nás jakoby nevyráběly. Nějaký zahraniční, nevím, jestli byly kvalitnější, ale asi bylo tehdy spíš atraktivní v tom, že to bylo cizí. Táta si tam minimálně, co vím, kupoval tenhle ten kazeťák. Já už jsem se o tom zmiňoval v jednom videu, že
Táta pak zpětně litoval, že neměl jakoby víc těch bonů nebo víc těch peněz, že si měl koupit stereo, magnetofon. A tam jsem ještě v tom změnu zmiňoval, že tohle ten kazeťák je někdy z roku 77 a on ho kupoval v 80. letech. A pak se vozil na chatu a hrálo se na to všechno možný a mám na ně své vzpomínky. Mámě se pak kupoval fén, obdobný fén v Tuzexu, to si taky pamatuju. A teďka zpětně, jako neměli jsme žádný přísun nějakých bonů nebo něco takového, spíš to byla asi náhoda, vůbec nevím, jestli to táta hodně jako kupoval někde třeba v práci, nebo jestli to bylo fakt, jsem nekupoval na ulici, ale to si myslím, že ne, spíš asi hodně někoho to měl zehnaný. Takže nějaké vzpomínky na to mám, ale jako, že bych tam třeba měl rifle z Tuzexu, tak nebo oblečení, tak to ne. Tak to fakt ne. Tak, 15 minut, hezký čas. Zboží bylo vyráběné centrálně, plánované centrálně, distribuované centrálně, v obchody byly jednota víceméně všude, tak bylo to stejný. Lišilo se to možná trošičku tím, když třeba bylo několik obchodů nebo závodů Lakrum, každý vyráběl možná trošku něco jiného, občas třeba někde i pod jiným názvem, ale ve výsledku to bylo podobné zboží. Na tu výrobu těch výrobků byly nějaké normy, které se pak často spekulují, že byly třeba kvalitnější, ale asi šlo různě zrovna o co zrovna konkrétně šlo. Zmiňoval jsem tady, že průměrná mzda byla výrazně nižší než dneska, takže ty ceny si vynásobte fakt klidně 15, vynásobte 13, pro někoho třeba 10 a zjistíte, že ty ceny fakt jako nebyly úplně levné, byly jako dost drahý. Pak mám tady poznámku, samozřejmě banány a mandarinky, klasický věc o frontách, jestli byly fronty na potravy nebo ne. Jasně, jako dítě si pamatuju, že opravdu, když dovezli banány do toho zelenářství, ovoce zelenina, že ten obchod se jmenoval ovoce zelenina, stejně jako elektro se jmenovalo elektro, tak textil se jmenoval textil. Úplně přehledně každému bylo jasný, co v tom obchodu je, protože se jmenovali v celé republice stejně. No a když tedy dovezli třeba banány nebo mandarinky, tak jasně, vystala se tam nějaká fronta. Určitě fungovalo i nějaký podpultový prodej, že se to nechávalo ze známosti někomu, nebo se prodávalo třeba za víc. To samozřejmě asi jasný, že ty řezníci, ale nemyslím, že to bylo paušálně všude. Zelenáři, řezníci, jak to bývá potom v těch socialistických filmech, že všichni měli úplatky, všichni brali úplatky, všichni dávali úplatky. Tak a nákup těch banánů a mandarinek, tak chápu, že si obstál nějakou frontu, ta kvalita třeba nemusela být ani úplně úžasná. Nicméně, co si pamatuju, je fakt, že každý Vánoce ty mandarinky a banány byly. Jako myslím na tom stole. Takže nemyslím si, že jsme měli nějaký prteční známý. Dalo se asi vystát fronta a koupit tyhle ty věci. Všechny ostatní věci se kupovaly prostě normálně a nebyl v tom nějaký problém. Já jako dítě si nepamatuju, že bych koukal na prázdní regály, to vůbec prostě v 8. Ale chápu, že si někdo pamatuje v 60. roky, 70. mohlo to být jiný. O 50. nemluvím, ale v 80. letech jako dítě jsem neměl pocit, že by byly prázdné obchody nebo že by se stály někdy nějaké fronty. Já pamatuju si, že kolo asi třeba taky nebylo asi úplně v každém obchodě, že kolo rodiče kupovali v Kotvě v Praze a se kupovali a nechali si ho poslat potom jakoby na Moravu. To je jako úsměvný, že jdete v Praze do Kotvy, tam měli kolo a vy si koupíte v Praze, protože ho jinde neměli. No. Taky nebyly e-shopy, že jo? Tak jako jasně, to byla to prostě úplně jiná doba. A beru, že se toho asi nevyrábělo tolik, ne, asi určitě se to nevyrábělo tolik, nebyl přebytek zboží. Ano, dneska bych bral, že je přebytek zboží. Každá doba má něco svýho. Každopádně výsledek má být ten, že si jako nepamatuju, že bych trpěl nějakým nedostatkem jídla nebo něčeho takového, tak to fakt jako ne. No a teďka samozřejmě zpětně, když vidím ty ceny, tak respekt, že se za to tolik peněz jako vydalo. Co se týče toho, těch nákladů, tak jasně, jestliže kubík vody stál 60 haléřů a stejně mě doba říkali, že mám šetřit vodou a šetřilo se vodou a šetřilo se, si myslím, dost vodou a ta voda dneska stojí 200x tolik, tak to jako není zase úplně fajn. Tohle to samozřejmě může řadě lidem chybět. I co se týče těch nákladů na to bydlení a i toho pořízení bydlení. Já si pamatuju, že pokud se bavíme o těch cenách, tak táta měl možnost v 80. letech koupit služební byt za 30 tisíc nebo za 35 tisíc služební byt. No, nekoupil.
Chyba, jo, protože dneska bys toho prodal třeba za 4 miliony, jo. A za 35 tisíc, což mohla být třeba, i kdyby to bylo 15 platů, tak to byla prostě pěkná cena. Dneska za těch 15 platů ten byt víceméně asi nekoupíte, no. Koupíte garáž možná. Tak jo, vracíme se na konec tohoto videa. Děkuji za pozornost, podívejte se na další videa z této série a zase někdy naschledanou.